Nadar, co to máš na sobě? Ale jaké fajné dresy máme na sobě. Tak dámy a pánové, od 12 hodin dneska livestream. Adelka se občas přijde podívat, jinak ona má teda svý zábavy dost. Ale já zahraju hokej. Takže dneska od 12 hodin livestream NHL 21, hlavně Hudko, hodně tam je nějaký rady, tipy, co a jak. A doufám, že nás to bude všechny bavit. Tak se od 12 hodin přijďte podívat. Tatínku, a Ano? můžu číst zprávy, co tam píšou. No jasně. Jaký si zubka vypadá, že kanadský hokejista. Ne, ne, ne. Tak ve 12 hodin, jo? Doražte.